ti pomáhám. Se svojí košilkou. Potřebovala jsem jenom máslo a gula. Jenom? Ta už se nevypere. Ale teď je nová. S tou se rozluč. Ty to dokážeš, mami. Ach, miláčku. Nový Ariely, ukaž, co umíš. Ariel s dvojnásobnou biologickou prací silou pro každodenní nadělení. Ariel odstraní nejen každodenní špínu, ale i ty nejmastnější skvrny, tak jak to běžné prášky nedokáží. Podívej. Dokázala ty to, mami. Ariel to dokázala. Ariel nejen čisté, ale skrz naskrz čisté. To je moje Jana. Pořád ji přebaluji, přesto má mokrou a podrážděnou pokožku. To dělají ty látkové pleny. Podívej, když se látková plena namočí, zůstane mokrá. Potřebuješ Pampers Uni. Pampers Uni mají jemnou, stále suchou vrstvu, která pomůže oddělit mokro od dětské pokožky. Od té doby, co ti dávám Pampers, máš pokožku krásně suchou a zdravou a spinkáš celou noc. Nezaslouží si vaše dítě suší a zdravější pokožku? Old Spice, to je síla a svěžest nespoutaného moře. Old Spice je pro muže, kteří mají odvahu vzít život do vlastních rukou. Old Spice je tak osvěžující, tak čistý, tak podmanivý, že mu nelze odolat. Přesvědčte se, jaké změny potkají muže s touto nezaměnitelnou vůní. Old Spice. Znamení muže. No, kolik jsem asi potřeboval. Jedna z té moje ruky. Den, kdy si všimli změny mezi Lenorem a běžnou a vyváží. Začalo to ručníky. Jsou mnohem měkčí. A jak svěže voní. Celá naše rodina si všimla, že všechno je měkčí a tak nadýchané. Díky Lenoru přichází změna k měkčímu, kterou vaše rodina pocítí i uvidí. A jen Lenor dá prádlu svěží jarní vůni. Není divu, že si všimli. Opravdu. Všechno je tak svěží a měkké. Tak měkké, tak nadýchané. Tak to je Lenor. Konečně zase na chatě. Ještě přivezu mámu. Taková spoušť. Tady pomůže jen silit. Zkus to. Neředěný. Na silné znečištění. A při běžném úkladu. Stačí jednou secí. Silit čistí nejen povrch, ale odstraní nečistotu i spóru. Tady to prokouklo. A ta svěží vůně. Nový Silit, malý pomocník pro velký úklid. S citronovou nebo perlivě svěží vůní.